Dnes vám poradím, jak si převést audio CD do MP3 formátu. Jelikož já jsem z generace starší, kdy jsme ty CDčka ještě poslouchali hodně, ale dnes už skoro nejsou žádný zařízení, kde by se to dalo přehrát, tak není od věci si to stáhnout do těch MP3 a ty už přehráte kdekoliv. Můžete z toho nahrát na flešku a pustit si to třeba v autě. Takže ve Windows. Pro ukázku Windows 10 mělo by to fungovat i v jiných operačních systémech Windows. Takže kliknu tady na lupu, napíšu dvojitý V, MP a takhle se mi zobrazí Windows Media Player. Ten rozkliknu. Tak a už tady vidím, že tady mám CDčko Oasis, v té době moje oblíbená kapela. Samozřejmě mám originály, stejně jako dneska, kdybych chtěl podpořit umělce, tak si to taky koupím, nebudu to někde stahovat z internetu. Takže, teď se vám zobrazí to CDčko, včetně názvu těch skladeb, autor a tady je vlastně ten interpret. Tak, takhle se to všechno zaškrtne automaticky, pokud ne, tak si to můžete takhle růčo zaškrtnout. Tady důležitá volba, nastavení kopírování disku CD. Takže formát, tady zkontrolujte, že máte MP3, ale to se taky předvyplní. Kvalita zvuku, záleží na vás, co si nastavíte. Výchozí volba je 128 kg, takže já to nechám, ale protože to jsou nejmenší soubory, aby to bylo rychlejší. Tak tady se dá zvolit, aby se to kopírovalo automaticky, po skopírování vysunout CD disk a další možnosti. Tady jsou, tady můžete takhle si to nastavit, ten formát, umístění, je tady to C, Users, Peťa Music. Když to dáte změnit, můžete si vybrat, že to třeba dáte na Dčko, když si třeba vytvoříte složku hudba, tak to můžete rovnou do toho dávat. Název souboru, tady co všechno se vám přidá do toho souboru. Číslo stopy, název skladby, jako možná bych tam zaškrtnul všechno, pak třeba v autě, když si to pustíte, tak se vám to bude dobře tam zobrazovat. A tady vám to ukáže, že každý CD disk zabere 57 MB místa. Jo, je to braný, že má třeba 10 písniček, každá má 5 mega, 6 mega, takže plus, minus je to 60, jo, schválně. To je těch 128 kB za sekundu. Kdyby dal nejvíc, tak už je to skoro 3x tolik. Takže nechám těch 128, tady dám OK a tady ten převod toho CDčka do té MP3 se pustí tady tou volbou kopírovat z disku CD. Takže kliknu. Tak schválně pro ukázku nechám tu první písničku, jak dlouho to bude trvat. Už jsem to zkoušel před chvílí, tak to bylo asi, já nevím, 20-30 sekund, než se to převedlo. Takže tady vidím, že mám těch písniček 12, takže to máte, já nevím, 3-4 minuty, než se to převede. Takže kdo máte doma hodně CDček a chcete si je takhle zdigitalizovat, tak určitě je to parádní možnost, jak to udělat. Tak já to tady nechám teďkon jet, odpojím se a za chvíli se připojím, až to bude všechno hotové a řeknu vám, kolik byl ten čas. Začínali jsme 13 hodin 12 minut, tak uvidíme, kdy bude konec. Tak máme hotovo a jak vidím, tak to zabralo asi necelý 4 minuty, 3 až 4 minuty. Teď hlavní otázka, kde ty MP3 najdeme? Takže tady otevřu průzkumníka, tento počítač hudba, tady mám Oasis, tady vidím to album a tady mám všechny ty MP3. Jo. Nakonec to má jenom 46 mega, 12 písniček. Což za mě je úplně pohoda. Takže to byl návod, jak převést audio CD do MP3. Pokud vám návod pomohl, budu rád, když dáte odběr tady toho kanálu. Videa vychází ve středu, v sobotu, vždy v 17 hodin. Občas vydám i něco v pondělí, takže když vám vyskočí nějaký video navíc, nelekejte se, bude určitě užitečný jako ty videa ostatní. Všechny jsou takhle namluvený s mým komentářem od letošního roku a doplnil jsem je i o titulky. Pokud
jste měli nějaký návrh, jaký video třeba ještě zpracovat, napište do komentářů. Takže se budu těšit příště. Ahoj.